Zdárek. Takže dneska mám pohotovost. Bohužel jsem dostal nadrozměry, naštěstí jenom dva a jenom kousek. A dostal jsem dneska Avi. Za což jsem strašně nadšený teda, ani moc nemusím. Tímto bych chtěl teda poděkovat svému vedoucímu směny za to, že mi dal tuto super práci. Já ti děkuji. Vůbec nevím, jak se tady řadí, ty ve. To je jako pětka, jo? Jak řve, ne? Na pětku. Ty ve, jak to tady řadí, ty ve. Vůbec nevím. Já s tou AV jedu asi po roce. Navíc bych řekl, že jsem možná jel s jinou. Strašnej stroj, strašnej. Sedím tady ty jak mentál, fakt tady sedím jak mentál jako. Sedačka se nedá seštelovat, strašný. Zlatý Iveco. Jinak teďka jedu do Tutlučný. A pak jedu do Stoda. Jdeš, jaká tě objedu. Zrcátele, to vynechává na ten motor, nebo co, já nevím. Ty vole, to je pekáč tuto, no zase hele, tohle, to cuká. Ty vole, co pas tím je? Prdele. Zrcátko nevidíme, on tady přímo sloupek mezi okýnkama. No, prostě ty vole, tuto to kdo vymyslel, to nevím jako. Zlatá stará Avie, to byla 100x lepší než tuto. Nějaký sítič tady nebo co? Motorová brzda funguje, taky nevím, no. Ale teď fungovala. Takže teďka to mám jako pětku, jo? Snad jsem na čtyřku, ale ani čtyřka. Když dám čtyřku. No ty rychlosti jsou nějaký prohozený, ne? Ale za cuka. Teďka tam mám teda co, trojku? Tohle, může mi někdo říct, jak se tohle to řadí? Čtyřka. A cuka. Svítíme vůbec, jo, svítíme. Tak, tady doleva. Dva, já jdu asi blbě. Já jsem měl něco jinudy. Tak to mám asi trojku. Doprava. Čtyřka asi. Pětka. Ne. A teď když dám takhle ještě dozadu, tak to jako šestka nebo tím, já nevím. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. To je pětka, jo? Pětka. Čtyřka. Tak, tady máme tunel. Tak co to máme teďka? Teďka tam je teda co? Trojka, jo? Trojka. Dvojka. Trojka. Asi čtyřka. Pětka, jo. Tak jedem. Jinak má to taky tachograf na kartu. Má to dokonce i rádio. Máme tady záhadný čudlík, dokonce druhej, který vám chytě zmáčknu. Vůle v řízení bych řekl, ale. Ale. Ty vole. A jenom malinká vůle, nic extra. Jak
Tak říkám, Avie už má na to necelých 400 tisíc. Řekl bych, že to je tak maximum. Já jdu blbě, já jsem dělal si nudy, do prčic. No nevadí. Začíná pršet, jo. To je na prd. Já jsem chtěl dneska na motorku. Tak zpomalíme, takže zase podřadíme. Asi čtyřka. Asi trojka. Já vám to pak ukážu, jak tam je na té řadice nakreslený, jo. Ale mně prostě přijde, tam to nějaký divně udělaný. Ale se cuká, hele. Hele, nejede. Nejede. Tyve, co to je, ty vole. Hele, motorka. Polák. Jsem se těl lek. Normálně mi vydechává motor. Za tři, asi. Doprava. Tam to nějak jim rachotí v tom autě. No co, vzduch máme plný, druhý taky, nevaříme. Paliva máme taky dost, tak proč pa se cukáš, holka, co? Tak, asi pětka, no. A nebo jste zepný na stěrače. Jej, to je rozpatlaný. Přesto nic nevidím. Co, ostříkovači stříkaj? To si dělali srandu, ty vole. Říkáte ostříkovače? Ty vole. To je strašný auto, to je strašný auto. To bych si v životě nekoupil. Pak za ta stará Avie. Je tam třicítka, to byla superový auto. Tak, jdi doprava a tlučnou. Takže za tři, asi za dva, asi určitě. Tak jsem asi už pochopil to řazení. A je to strašný. Nepřesný, strašná vůle, hele. Teďka to mám trojku, jo. Zvuk toho auta, taky, příšerný. Tak jsme v tlučný. Má to ten pomat. Ale jde to samo. Super. To je jediný auto na poště, který má ten pomat. To je jediná výhoda u toho auta, fakt. Tak, jedeme. Nikoho nebrzdíme, dáme tam asi čtyřku. Zapneme si ten pomat zase. No, paráda. Koukám, Vesta tady je. A nějaká mapka, hele. Tyve, to je hodně starý. Ty vole. Nadměr, jo. To bude hodně stará mapa. Ale dva roky stará mapa, ty vole. Bordel. Pošťácký bordel, nic jinýho. Tak, vypneme tempomat. A tady někde pošta. Tady pasy. Zhráme, co jde, jo. Sice daleko. Tak. Tady někde pošta. Tady, hele. A vidí. Tak, dáme jedničku. Pátečka. A jdem couvat. Mám tam postavit nějakou novou zítku, tady koukám. Auto tady stojí blbě, ty vole. Jaký potom má rejt to auto, asi na prdce. Jednička. Jdeme vlez tam. Ty vole.
stanou vám pošta, ty vole. No, dobrý, hele. Dobrý. Hej, tam jaká branka ještě, ty vole. Strašný. Já nesnáším to auto, ty vole. A jak mám na teď jako couvat, si tam i nevejdu, jako. No, se dívejte na to drtátko. No tak 5 cm ani ne. Jako jsem od toho daleko. Víte někdo? Tak, pás se tady nenavíjí, ty vole, to je strašný. Prší. Jsem daleko. Ještě kousíček. Ještě kousíček. Vole. Je tam, je tam. Tak už. Já jsem moc, ne? Ale je dobrý. To je dobrý. Tak. Máme tam kladívka? Máme. Tak jdeme vykládat. Tak, teďka jedu směr Stot. Mám vyložím jednu zásilku a pak jedu zpátky do Plzně. A pak domů. Do postele, vyspat se. Jsem dneska v práci od 3:30. Mám to oficiálně do 9:30. Samozřejmě, když se něco stane, tak musím jet jídlo, že jo? Bohužel. No, takže doručím toto a končím. Asi malinko otevřu okýnko, je mi horko. Chodkyně tady. No, jinak co bych vám k tomu autu řekl? Nevím. Naposledy jsem předtím měl před rokem. A vůbec mi to auto nechybí. Vůbec se mi to nelíbí. Nevím, prostě mi to nějak nesedlo to auto. Ježiš, tak jeď. To cuká samo. Já přidám plyn a začne to nesmyslně cukat. Hele, tady se mi rozsvítí stopka a nejede to. Nevím proč. To prostě spadne výkon a vůbec to nejede. Jako bych vůbec nešlapal na plyn. To není možný, ale zase stopka. Jo, svítí mi stopka a nejedu. Mám plný plyn, nejedu tohle. Podřadím a pak jo. Jako to je normální to auto. To za trest, fakt. Tak, za jedna. Vole. Tak pojeď, Volvo. To zrcátko, jaký to je vejmyslu, to jako dát takové zrcátko. To mi šlo nějaký Číňan, ne, ty vole. Tady ani nemá se jenom říkat plný plyn, že tady to vůbec nejede. Tak, 80. Dáme si tempomat. Taková ta vůle v tom řízení, to je dobrá, no. Nejde nic, ne. A moje oblíbená hláška a plnej plyn. Tak čau.